rok od tragické střelby ve fakultní nemocnici v Ostravě, kde po útoku střelce vyhaslo 7 nevinných životů. Co se za rok od tragédie změnilo? Jak předejít dalším útokům a nezapomnělo se na slibované zabezpečení nemocnic kvůli pandemii? To z hosty z řad politiků, bezpečnostních expertů i s očitými svědky tragédie proberou Markéta Fialová a Lucie Hrdličková. Ve čtvrtek od 9:30 dopoledne na CNN Prima News.